Dobrý den, diváci televize MVTV. Nacházíme se v období těsně před parlamentními volbami v České republice a jedna ze stran, která se bude ucházet o přízeň voličů, tak jsou také Piráti, tedy Česká pirátská strana. Čelním představitelem v Karlovarském kraji je Petr Třešňák. Dobrý den. Dobrý den. Hned v úvodu se vás zeptám, každý si Piráta představí samozřejmě bez nohy, s hákem, s lebkou a skříženými hnátami. Ovšem, Piráti jako takoví mají v Evropě určitou tradici. Od kdy fungují také v České republice? V České republice fungují od roku 2009. Na základě čeho jste vznikli? Jako měli jste nějaké přátele v Evropě? Samozřejmě jsme měli jako inspiraci vznik pirátské strany ve Švédsku, která vznikla jako reakce na zátah proti serveru The Pirate Bay. Uh-huh. A Piráti záhy uspěli i ve volbách do Evropského parlamentu, kde získali dva mandáty. Ovšem mají punc lidí, kteří především jsou stahovači, nelegální kopírovači. Vadí vám tento punc? Jak se to vezme? My tenhle ten mýtus běžně tady zažitý dost často vyvracíme, že nejsme pouze stranou stahovačů a internetových pirátů. Naše nosná témata jsou hlavně svoboda slova, internet bez cenzury, svoboda jednotlivce a dodržování lidských práv. Mm-hmm. To jsou témata určitě důležitá a vy máte příznivce především mezi mladými lidmi. Poslední průzkumy studentských voleb, které vždycky probíhají před volbami, ukázaly, že jste v celorepublikovém vlastně rozměru získali druhé místo hned za jednou pravicovou stranou. Těší vás to? Každopádně nás to těší, dokonce klidně zmíním, že v loňských studentských volbách, které se konaly před krajskými volbami, jsme získali kolem 20%, tam jsme byli dokonce první stranou. Pak jste se nedostali, nebo v podstatě jste nezískali další mandáty. Čím si to vysvětlujete? Je to tím, že mladí lidé svým způsobem rebelují s Piráty, anebo si věříte pro letošní parlamentní volby? Já bych řekl, že si věříme pro letošní parlamentní volby, že u těch menších stran jsou ty síly víceméně rozloženy rovnoměrně. Hmm. Ale já v poslední době sleduji to, že takové ty velké strany v uvozovkách, levicové nebo pravicové, mají velký prostor v médiích. Vám jako Pirátům se takového prostoru nedostává. Proč tomu tak je? Je to otázka peněz nebo je to i otázka určitého nezájmu médií? Hmm. Neumíme si to dost dobře vysvětlit a nechci zabíhat do nějakých konspiračních teorií, ale každopádně, co je fakt, za námi nestojí žádný biznis, žádný lobbysté a nemáme co nabídnout i některým médiím jako protislužbu samozřejmě. Ty protislužby jsou vždycky důležité, ale já si myslím, že pro volby je důležitější, co vy nabídnete voličům. Co je především vaším nosným tématem? O co vy se opíráte? Protože když sledujeme různé proklamace politiků, kteří se chystají do parlamentu, tak všichni hodně slibují. Ovšem konkrétně slyšíme od málo koho konkrétní návody, jak něco v České republice změnit. Které je to vaše nejnosnější téma? Určitě je to svoboda informací a internet bez cenzury. Kdybych to mohl trochu rozvést... Nemůže se to vymstít? My si myslíme, že nemůže. Když to rozvedete? Když to rozvedu, možná se vrátím zpátky do toho roku 2009-2010, kdy nám bylo velmi často vyčítáno, že opravdu ten program je krátký, monotematický. Ale my jsme se snažili vysvětlit, že opravdu to nejzákladnější, a to je transparentní státní správa, a veřejné finance je to nejdůležitější řešení pro Českou republiku, že je zbytečné zabíhat do ostatních odvětví zdravotnictví, sociální systém. V momentě, kdy máme nádobu a ta nádoba je děravá, tak nejdříve musíme vymyslet, jaký uspat, aby peníze neutíkaly. A pak se můžeme bavit o dalších tématech. Je pravdou, že tímto se ale ohánějí teď všichni. Boj proti korupci my posloucháme denně, ovšem denně posloucháme další a další případy, kdy ze státní pokladny zmizely peníze. Čím si to vysvětlujete? Tak tady je někde díra nejen teda v tom sáčku, kde jsou ty peníze, ale je díra i mezi těmi, kteří ten sáček obhospodařují. Já nechci říkat, že ostatní strany tohle předvolební heslo používají jako klišé, ale na druhou stranu nenabízejí žádná reálná řešení. My jsme od začátku tvrdili, že pokud bude stát zveřejňovat smlouvy na internetu, bude fungovat zákon 106, takže nejenom občan, když si podá žádost o informaci, že ji dostane, ale pokud ji nedostane, tak úředník doteď nebyl nějakým způsobem penalizován. Hmm.
to si myslíme, že je takové hlavní, pokud přijde novelizace zákona 106, aby existovaly i sankce, jak by mohli být úředníci penalizováni, pokud informace neposkytnou. Hmm. To je určitě důležité téma, ale diváky naší televize možná bude zajímat, jestli jste spíš nalevo nebo napravo. Ono totiž v tom politickém spektru pomaloučku, plehoučku, nikdo neví, kdo je kdo. Nakloníte se spíš vlevo nebo vpravo, nebo jste spíše středová strana? My tvrdíme, že tohle pravolevé dělení spektra je už v současné době překonané. Hmm. Ani nechceme tvrdit, že jsme stranou středovou, je to taky takové zavádějící. A když si vezmete náš program, je to vlastně syntéza podle nás těch nejlepších věcí z obou těch částí toho spektra. Mm-hmm. Takže na jedné straně se zastáváme svobod jednotlivce, jeho práv, na druhé straně chceme efektivní řízení veřejné správy. Která je důležitá pro další sociální otázky. Je důležitá pro další sociální otázky. Oblast školství je hodně důležitá pro náš region a mluví se o rušeních středních škol. Jak vnímáte toto téma? Když teď ještě odbočím z Karlovarského kraje, tak téma obecně vzdělání vnímáme jako velmi důležité. Podle nás je vzdělání jednou z největších investic, co stát může provést nebo udělat. A vlastně i jeden z bodů v našem volebním programu se nazývá vzdělanostní ekonomika. Hmm. Ta řeší peníze do školství jak? Protože všichni říkají, ano, přidáme, ale v konečné fázi, pak když je zvolej, tak peníze nejsou. Najednou nejsou. To bych se mohl vracet zase na začátek, co jsem tvrdil o té bezedné nádobě. Ale školství nádobě. Podle vás je velmi důležité. Je velmi důležité. Mhm. Oblast zdravotnictví, ta se našeho regionu hodně dotýká. Co byste změnil tady právě v této oblasti? V této oblasti je to spíš teda krajské téma, než téma pro volby do poslanecké sněmovny, myslím to zdravotnictví zde v kraji, které v současné době nemá žádnou koncepci. A řeknu příklad třeba z Mariánských Lázní, jako je rušení rychlé záchranné služby s posádkou lékaře, které je z popudu kraje přesouváno na místa, kde není možné dodržet dojezdové vzdálenosti. Hmm, to se nás až zkrat týká opravdu hodně a myslím si, že se to dotýká lidí přímo konkrétně. Zdravotnictví je jedna oblast, to jste říkal, že by ten kraj mohl řešit, ale my se nacházíme v lázeňském trojúhelníku, největších lázeňských center. I zde vznikají obrovské problémy, dokonce se mluví o zavírání některých lázeňských domů. Co s tím? To už je téma, které má řešení z pohledu poslanecké sněmovny, protože zrovna myslíme, že toto bylo částečně zaviněno předchozí vládní koalicí a způsobem, jaký ministr Heger prezentoval lázeňskou péči, jakým způsobem je nyní nastavená. Je nutné to měnit? Zrovna si myslíme, že toto nutné měnit je. Hmm. Všechny parlamentní strany, ty velké, ale už i ty malé, vždycky před volbami slibují. Na billboardech vidíme sliby, že se ocitneme doslova a do písmene v ráji. Já se vás zeptám, kde na to vzít, ale konkrétně. Protože všichni říkají, ano, tak musíme omezit tu korupci. Ale když omezíme korupci, myslíte si, že to zachrání český stát? Myslíme si, že to je to nejstěžejnější. Já vím, že se budu opakovat, ale opravdu pokud omezíme plýtvání ve státní správě, předražování veřejných zakázek, tak je to dle nás lék téměř na všechno. Hmm. Neumíme teďka vyčíslit, kolik přesně bychom tím získali. Kdysi studie Transparency International tvrdila, že to může být až 200 miliard ročně. No to by byl rozpočet. A to si myslíme, že je číslo... To by byl krásný rozpočet České republiky. Jaký váš přístup k armádě? Neomezili byste třeba i armádě nějaké peníze? Nevím, jak to říct. Myslím si, že armáda v takovém rozsahu, jakou ji máme, je z našeho pohledu zbytečná. Hmm. Opravdu by stačila úzce specializovaná, která nepotřebuje takové vybavení, jaké dnes má. A zrovna v armádních zakázkách, do kterých nikdo nevidí, protože jsou ze své podstaty tajné, si myslíme, že je největší prostor pro korupci a plýtvání. Hmm. Blížíme se pomalu ke konci našeho rozhovoru a vy byste nám měl říct zcela jasně, proč by voliči měli volit právě Českou pirátskou stranu a proč právě vás? Tak hlavně proto, že přineseme konečně změnu do české politiky. Z toho důvodu, že jsme stranou budovanou od spodu a nestojí za námi žádný lobbysté. A tvrdíme, že vše
by mělo být transparentní, sami máme transparentní účet, vše dohledatelné na webových stránkách. A dnes již nejsme pouze stranou pro mladé a myslím, že volit nás může kdokoliv. Hmm. Já vám přeji hodně úspěchů a samozřejmě, ať Piráti vztyčí svoji vlajku v parlamentu České republiky. Děkuji.